Dneska tu máme na rozhovor Beátku Duškovou. Ahoj, Beátko. Ahoj. A tatínka Tondu. Ahoj. Beátka zápasila někdy, nebo je to její první zápas, nebo co vlastně? Beátka zápasila, má vlastně 13 zápasů v thajském boxu, takže lokty, kolena, klinče, strhy, všechno. To má vlastně všechny zápasy, které má. Za minulý rok je vlastně národní mistryně republiky a vícemistryně republiky v thajském boxu. Scháněli jsme soupeřku, se soupeřkama je trošku problém, že vlastně, když oni zjistí, kolik má zápasů, a to, kolik jí je, tak vlastně všichni to ruší, jo? Takže jsme vděční vlastně její soupeřce, která do toho teď vlítla, která to vzala, že vlastně do toho zápasu jde, jako respekt. Já vlastně byla úplně jako v šoku z toho, že vlastně jako zápasí jako takhle malý jako holčičky, že jako vlastně od kolika let jako zápasíš, nebo jak tě to napadlo vlastně? No, mě to napadlo tak, že jako taťka byl trenér, tak já jsem to chtěla zkusit a od 4 let už jako trénuju. A od 7 jsem taťku prosila, jestli nemůžu jít zápasit, ale spíš ne a začali jsme trénovat víc a od 9 nebo od 8 už zápasem. Ok, jaký to bylo pro tebe, když vlastně malá tě prosila, že chce a jako víš, jako že jí prostě pošleš do toho ringu a že vlastně, že to není jen tak jako nějaký údery, ale prostě, že kope a lokty a všechno, že to je jako fakt takový drsný prostě na to, že je takhle malá. Víš, jako, že to je tvoje holčička prostě a ještě jí trénuješ, tak jaký to bylo? No, takhle řeknu, jako já jsem jako taky dlouholetý reprezentant v thajském boxu. A jak se tady chválí, ne? Spíš mi, trošku se promo musel udělat, spíš mi jako přijde, že vlastně ta, jak říkám, já to viděla u mě a hlavně jakoby, že mně přijde, že to, když je na to připravená, takže to není takový velký problém. Horší, kdyby jako nedělala vůbec nic a dostala se do takového nějakého střetu nebo do nějakého toho irvačky, tak vlastně by si to neporadila. Ale tím, že vlastně jakoby to trénuje, je na to připravená, tak vlastně nevidím v tom problém. Samozřejmě ten první zápas, to byl stres, adrenalin, že jo, prostě emoce, tam se jako to je kdyby, to bylo horší, než když člověk šel do mého zápasu prvního, jo, ale jak říkám, vydržel jsem to a vlastně postupujeme dál a mám z toho radost, jako dává to, i mně to dává vlastně obrovskou sílu, vlastně dál trénovat, dál něco dělat, jo, když vidím, že její vrstevnice přijde víkend a oni prostě nedělají nic a ona mě prosí, jdeme trénovat, jdeme se připravovat, tak je to takový prostě takový emoční pro mě, no. Jasně. To je super. Bej, prosím tě, ty, když máš mít tréninky, nutíš se? Nebo se ti fakt jako chce? No, někdy se mi chce a někdy, když jako mám školu a já už mám i jako 6 hodin, no tak už je to pro mě dlouhý, protože mám doučování a už se mi pak nechce, protože jsem unavená. Tak třeba ty středy nechodím moc. A kolikrát týdně máš ten trénink? No, někdy 6krát a někdy 5krát právě. A jídlo teda asi jako absolutně neřešíte, ne? Že jo? No, řešíme právě. A hubneš nebo přibíráš? Teď hubnu. Teď hubneš. Jo. Ale to je takový malý problém. Vlastně my třeba, když vezmu vlastně ligu, která je, to je vlastně 10 kol, jo. 10 kol vlastně je liga thajského boxu, zhruba měsíc, každý měsíc mají zápasy a vlastně ona třeba jde do 10 až 12 let, jo, nastupuje a vlastně při prvním zápase se stanoví váha a to musí vydržet celý rok. Jo, on je trošku problém u těch, že vlastně, že u těch děcek, že ty děti rostou, jo, takže my jsme třeba šli do 40 kg a najednou tam vyskočilo 42, že jo. Jo, a teď zase, že jo, další měsíc a půl, 2, vlastně ona naroste 5 cm a s tím se potom špatně něco dělá, jo, u těch holčiček nebo u těch dorostenců je to problém. Aby tu váhu držel. Když někdo dospělej, tak to jakoby jde to držet jako líp, no. Ale jako říkám, u těch děcek člověk to nemůže asi nějakým razantním způsobem korigovat dolů, že jo. Určitě. Teď jsme třeba ještě jako do toho hodili nějakou suplementaci, vlastně jako nějaký víc vitamínů, aby byly a doplňky stravy, aby ta energie byla jako větší. Určitě. A Bej, kdy jsi měla poslední zápas a jak to dopadlo? No, já si myslím, že jsem ho měla po Vánocích, protože teď se nechtěla ukázat ty soupeřky a byla to prohra na body. Ostatní bodových rozhodčí vlastně měli to rád jí, ale tam byl trošku problém s soupeřkou zase, ale takže to bylo prostě nefér. Za mě, jo. Bylo to nefér. Za mě a za lidi, kteří vlastně koukali ten záznam, tak jo, to bylo jakoby, nebylo to, já jsem to říkal i rozhodčím, že to nebylo fér. Tak jasně, že se taky nebude zastávat vždycky, že jo. Právě protože, ale jako jo. říkám, že se tam ty emoce toho, jakoby toho ty otcovský a ty trenerský jako takový, jo, že člověk jakoby, že se nebude nadařovat, tak jsem to dal jako nezávislým lidem a na to koukli a řekli, že ale jak říkám, to nás to nevrátilo zpátky, spíš nás to posunulo, že vlastně zažil jsem to taky, když člověk prostě zápasil s Pražákem, tak vlastně, když to bylo jakoby stejně, tak vždycky vyhrál Pražák, že?
Jo, pomohli, no ale tak člověk musí trénovat víc, aby to dopadlo, jak dopadlo. A je super, že ji máš pod svýma křídlama, jako. Někdy to je těžký, hodně těžký. Jo, že ji musíš jako pérovat a ještě No, to dělej. já peru, ale jako říkám, tam je potom na tom tréninku je to prostě jako říkám, jsem trenér, neberu ohledy, dcera, necera, tresty, všechno prostě jede. Fakt? Jo, ještě jí drtím, naopak jí drtím ještě víc, aby makala víc, jo. Ale vlastně oni mají tréninky, úterý, čtvrtek jsou oficiální tréninky, ale ona ještě pondělí, třeba pátek má soukromky plus komba a o víkendech vždycky nějakou techniku nebo fízu. A ještě mi popiš, taťku, jaký je taťka trenér a jaký je tatínek vlastně? No, teďka je trenér dobrý, hlavně tě jako naučí hodně a my máme ještě jednoho trenéra, Zdenka, a ten taky trénuje dobře, oba jsou to jako dobrý trenéři. Teďka je dobrý trenér, že s tím má jako zkušenost, že už zápasil a ví, jaký to prostě je. A teďka je prostě hodnej a důvěřivý prostě. Jú, to je hezký. Jo, že jo. Taky. Ahoj, už příští sobotu vás chci pozvat na zápas Souboj titánů, kde budu zápasit já a ostatní ještě soupeři a zápasníci a přijďte mě podpořit.